V tomto videu se podíváme na to, jaký má dopad narcismu na vaše fyzické a psychické zdraví. Protože pokud jsme dlouhodobě zneužívání v narcistickém vztahu, tak to může mít opravdu hluboké a dlouhodobé dopady na, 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 na lidi, kteří v tomhle vztahu jsou. A je důležité si to uvědomit, že pokud projdete dlouhodobým zneužíváním, tak to může mít dopad skutečně na vaše psychické a fyzické zdraví. Můžete mít různé symptomy a o těch se dneska podí, na ty se dneska podíváme, jak se to vlastně projevuje a také se podíváme na to, jak to řešit. Takže máme tam určitě fyzické projevy a psychické. A fyzické projevy je hlavně bole, jako na následkem bolesti a strachu a dlouhodobého stresu. Takže určitě je důležité se podívat, že vlastně pokud žijete v silně toxickém vztahu nebo dokonce ve vztahu s narcistou, tak skutečně uh, můžete mít symptomy, které mají vliv na vaše zdraví. No to nebyl udělaný úplně přímý výzkum na vliv narcismu, ale byl udělaný výzkum, který udělala Janice Kikot Glaser na vztahy, kde lidé zažívali dlouhodobě vysoce konfliktní prostředí, kde, byly vlastně páry, které měly vysokou konflikt, vysoké konflikty a hádky a jaký to má dopad na jejich zdraví a imunitní funkci. A vlastně Uh, určitě zaměřila se taky na spojitost stresu a imunitním systémem a, a zdravím. Takže i když to není přímo na narcizum, je to dost, dost aplikovatelný. A na základě uh, zkušeností, co mám já s klienty, jsme prošli mám už prošla poučovala, učovala pomáhala více jak tisíce lidem, tak vnímám vliv toho zneužívání na psychiku a samozřejmě i naši mentoři, o kterými se o tom povídáme, tam jsou evidentní důkazy a evidentní docela věci, které, to, který, který ukazují, že skutečně vysoký stres, který vlastně můžeme zažívat právě ve vysoce konfliktním vztahu, má vliv na naše zdraví i na naše psychické zdraví. Jo, přímo studie, kterou dělá ta Janice, se zabývá Vlastně toho, tím, jak tak vysoké konflikty ve vztahu ovlivňují naše fyziologické procesy v těle. Jo, takže opravdu uh, má to vliv na naše emocionální projevy, na naši psychiku. Jo? Uh, je důležité, že často, co jsme vypozorovali, že lidé často mají nemoci, které neodpovídají jejich věku, ale co tam často bylo, právě byl ten toxický vztah nebo nějaké velké trápení ve vztahu. A pokud třeba vy něco takového zažíváte, napište do komentáře, jaký jsou, jaký jsou vaše aha momenty, nebo jak si zvědomíte, myslíte si, že tam má třeba váš, vaše, váš partner nebo vlastně dlouhodobý život v toxickém vztahu nebo dlouhodobý dopad třeba vašich toxických rodičů na vaše zdraví, které třeba přičítáte stresu z toho toxického vztahu, Moc by mě to zajímalo, jak to vnímáte, jaký máte projevy a jestli si to začínáte zvědomovat tu souvislost, protože často dlouho to nebylo jako propojovaný. Často, si toho lidé nevšímali, protože vlastně uh, to, to, ta nemoc nebo nějaký ten psychický problém si vyvíjel samozřejmě postupně a často nebylo z začátku lehko učitelný, čím to je, ale čím víc, se dělá vlastně výzkumu na trauma, na, vlastně na, se psychosomatikou, Uh, tak se čím dál víc ukazuje, jak vlastně vliv toho stresu, toxických vztahů, má právě vliv na naše fyzické a psychické zdraví. A pojďme se podívat trošku na to blíž, protože vlastně skutečně, pokud jsme ve vztahu, kde jsme dlouhodobě ponižováni, zneužíváni, zesměšňováni, gaslightovaní, tak se to skutečně projeví tím, že máme velký vztah, velký stres. A ten stres, opravdu vel, velký stres, má vliv na náš imunitní systém, na, na, třeba na to, i že se nám projeví nějaká, nějaké autoimunitní onemocnění, může to oslabovat váš imunitní systém, systém, a skutečně může vás to zvyšovat náchylnost nemocem. Dokonce Janis vyskoumala, vyskoumala právě studium těch manželských, manželský pár a jejich konflikty na vliv zdraví, tak zjistila, že pokud zažívají opravdu velké konflikty, mají vyšší hladinu stresových hormonů a mnohem nižší imunitní funkci. Jo, takže vlastně skutečně i konfliktní manželské interakce můžou snížit a zpomalit hojení ran. Jo, Takže další, další studie ukázaly uh, právě vliv to je psychosomatiky. A díky ní a díky dalším vlastně vědcům se to začalo víc zkoumat, aby se víc pochopilo, jak komplexní to může být a jak může komplexně stres a vlastně nepříznivé podmínky, vlastně ve kterých žijeme, toxické prostředí, může mít vliv na to fyzické a psychické zdraví. Často, co se dozvídám a slyším, jsou třeba například smalové napětí. Zase, když pokud jsme stále ve stresu, stále v napětí, ve strachu, který často vlastně v těchto vztazích zažíváme. Jak jsme se už bavili, vlastně tam je často strech, stres, pocit pro, jako povinnosti a viny, tak vlastně to způsobuje i to, že to může způsobovat, jak to svalové napětí, tak vlastně často bolesti hlavy, bolesti hlavy a vlastně často problém, který často jako my sdílí mé klientky, mají často migrény a obrovskou intenzivní bolest hlavy. Často jsou tam i trávící problémy, nevolnost, žaludeční vředy. A dalším důležitým aspektem, který často je v dnešní době taky je nespavost a vlastně spánku má deprivace. Protože skutečně, pokud se ve vztahu dlouhodobě zneužívaný a týraný, tak vlastně skutečně máte, vás ve, se vám, má, můžete se budit ze spaní, vámi z ruminací, z analyzování toho, co se vám stalo, co bylo špatně, co jste udělali špatně, co se stalo, proč se zase v tom cítíte blbě. Takže to probouzení uprostřed noci a přemýšlení o tom, co se stalo, vlastně vede k dlouhodobé k deprivaci, která zase má vliv na vaše zdraví, jak to psychické, tak to fyzické. Jo, vlastně skutečně je potřeba se podívat na to, jak můžete podpořit váš spánek. I když jste v velkém stresu, tak je to většinou náročný, protože Například to, jestli ruminujete, co váš šéf řekl, nebo co vám zase máma udělal, nebo partner, vás může skutečně držet v tom, že nemůžete spát klidně několik nocí po sobě, nebo dlouhodobě, až chronická nespavost. Což se může projevat i u dětí, pokud máte vlastně <coughs> děti ve vztahu s narcistickou ženou nebo narcistickým mužem, tak vlastně máte spoustu hádek a konfliktů doma, tak, a, tak ty děti taky můžou mít obrovský chaos hlavě, můžou být z toho smutní, co to se děje, a může to narušit jejich spánek. A samozřejmě potom následně třeba můžou být i víc nemocní. Jo. Další věc, co je často chronická únava a vyšťavenost nátlaku z toho, že se neustále snažíte něco napravit, vyřešit. Snažíte se, vlastně tam je to, jak jsme se už několika videích bavili, přebíráte zodpovědnost za celý vztah, často házíte všechno tu vinu na sebe. Ten, pokud máte skutečně silného narcistu, jak jsme se bavili, narcismus zase škála až po tu poruchu osobnosti, tak vlastně oni taky většinou hází tu vinu na vás, to je vlastně z té grandiozity, já za nic nemůžu, za to můžeš ty, protože to je jejich obraný mechanismus, tak ale pokud jste v tom dlouhodobě, tak to zase má obrovský vliv na vaši psychickou a fyzickou pohodu. Co to za často vidím, je to, že lidé se o sebe přestanou starat, protože vlastně na to nemají v podstatě čas, Přestanou cvičit, přestanou třeba brát léky, které potřebují, tam je velký nezájem toho druhého. jo, Protože v toxickém narcistickém vztahu musíte pečovat o toho druhého, vás vlastně nikdo nepečuje. Takže vy vlastně ne, nemáte čas na péči o sebe a nemáte tam ani péči a podporu toho druhého. Takže zase uh, to může vést k hlubo, hlubokým <coughs> problémům. A skutečně, dokonce už se několik odborníků zhodlo na to, že že v dlouhodobě ve stresu, tak se to může podílet i na, na, na snížení délku našeho života. Co tam další, další příčiny jsou třeba mozkové mlhy, závratě a tak tyhle věci. Často lidé, co tam dlouho jsou, tak na psychiku to má právě vliv, že prožívají lidé deprese a úzkosti. A jo, kdy vlastně máte, když jste dlouhodobě vystaveni manipulačnímu chování, které pro vás často neviditelné, ne, tak nechápete, co se s váma děje, když na vás neustále někdo hází špinu, vysmí vás, nám ponižuje, vám snižuje vlastně vaši hodnotu dolů, tak skutečně se můžete dostat do pocitu smutku a beznaděje, že nevíte, kudy ven. Pochybněte sami sebe a je mi důležité se zase zvědomit, že bylo prokázáno, že, že záněty v těle a deprese souvisí. Takže pokud skutečně třeba máte už depresi, takový stavy dlouhodobého smutku bez naděje, tak to odporuje zase a projevuje se to často zvyšenými hladinami zánětlivých markerů v těle. Což jako se ukazuje, že psychologické stavy mohou mít přímý vliv na fyziologické projevy, které vedou k chronickým onemocněním. Jo, takže je spousta výzkumů, které ukazují tyhle souvislosti, propojují to a právě je důležité si to začít zvědomovat, že vlastně tady nejde, tady v těchto vztazích jde, jde často i o život v podstatě. Jo, a vy se potřebujete samozřejmě podívat na to, jak to zvládat, co s tím udělat, jestli ten vztah jde napravit, jestli když se vlastně dostanete do svého středu pomocí právě a ten jeden z těch řešení je vlastně požádat o pomoc kouče nebo psychoterapeuta, to se zabývá touhle problematikou, můžete i nás, protože vlastně pokud, zjistit, pokud se zpátky dostanete do svého středu, pokud v zpátky obnovíte svoji hodnotu, a postavíte se vlastně, jako kdyby, nebo stavíte si jasné hranice, věřte vlastní potřeby. A ten druhý na to odpoví způsobem, že se ten vztah dá napravit. Tak i to může vlastně vést k tomu, že se budete cítit ve vztahu líp. A vlastně tam je asi, vlastně, jo, ten nacismus je velká škála. My často říkáme, že pokud někdo je blízko až pouše osobnosti, pokud tam nemá vlastně žádnou empatii, žádnou sebereflexi, tak s těma lidma často se do, dohodnete na něčem, co by bylo dobrý i pro vás. Ale pokud ten člověk třeba má grandiozní toxické chování, ale je ochoten naslouchat vaší zpětné vazby, najednou vás začne slyšet, protože vy tomu neříkáte z pozici oběti, ale říkáte to ze svého středu. Díky tomu můžou být jiný konverzace, protože je člověk, který je ve svém studu, tak často manipuluje jako zase nevědomě jiným způsobem, který vlastně grandiozní lidi ráždí že pokud tam najdete možnost, že ten vztah jde napravit, tak je to jeden z dobrých možností, jak vlastně se vlastně i vnitřně uzdravit. Jak vlastně pracovat s tím, aby zmizel ten stres, co tam zažíváte. Samozřejmě ten druhý musí chtít. A to si potřebujete vyzkoušet vy, jak daleko třeba váš partner, rodiče nebo šéf je na této škále. Důležitý je, obrovsky důležitý je ten dobrý spánek. A samozřejmě, je dobrý naslouchat typům, který říkají chladná místnost, tmavá místnost, popřípadně si puš, pušte white noise, abyste podpořili vaše spaní, nepít kávu odpoledne, nepít alkohol před spaním. To všechno jsou dobré návyky na psychickou hygienu před spánkem, ale pokud zažíváte obrovský stres a neustále máte ruminaci, která vás budí uprostřed noci, tak vám i tyhle jednoduché návyky. Nemusí pomoct. Právě je důležité se naučit pracovat s, s, s ruminací, s tím, když se tam v noci spustí, jak ji vlastně zastavit. A to už je vlastně o tom, že sečnete věnovat uh, víc práce na sobě, že se začnete pr naučit pracovat s emocemi, pracovat s myšlenkami vlastně začnete si všímat, co se s vámi děje, začnete používat dechová cvičení, to je další věc, co potřebujete pro sebe objevit, co vám může pomoct. My tam podchy, jako podchycené třeba mantry, které vás zavedou zpátky do toho spánku, ale vlastně, abyste se zbavili ruminace v noci, protože se musíte naučit se jí u vozovkách zbavit přes den. Ono je to nějaký zase proces, ale vlastně my často a na tu analýzu toho, co se stalo nebo co se nám děje, podněcujeme naším myšlením a tím je to horší. A pokud to nedokážeme zastavit nějakým způsobem přes den a odprostit se o od toho a podívat se na to, co je skutečně pro vás dobré co v této situaci můžete udělat, tak vás o to vás to bude budit v noci. Takže já vždycky vnímám, že první krok k tomu, abyste líp spali, je se to naučit zpracovávat přes den, protože v noci, kdy se probudíte, je to mnohem náročnější. Jo, takže to, s tomu se, se, je o tom to, že začnete skutečně pečovat o sebe. Protože pokud jste byli, nebo jste stále ve vztahu s vysoce to, toxickým člověkem, tak vlastně na, na, sebe moc nemáte čas. A možná se tak už rovnou vychovaní od toxických rodičů, že vlastně nesmíte vůbec jako pečovat o sebe, vlastně nějaký sobectví, že vlastně musíte furt pečovat o ty ostatní ztrácavých pocity a potřeby a vlastně vlastně vytváříte přímo ty závislé vztahy, jak jsem mluvila o tom minulém videu, že vlastně nejvíc náchylní nebo nejvíc do vztahu, nejvíc ohrožení jsou lidé, kteří jsou vlastně ty přehnaně pečující o druhé, kteří naprosto zapomínají na sebe. A to potřebujete změnit, což je takový fakt opravdu shift nebo jako kdyby proměna v tom vašem způsobu myšlení, že vám to by začátku naprosto nepohodlný, ale je obrovský důležité abyste o sebe začali pečovat. To znamená vnímat, co cítíte, vnímat, co potřebujete. To znamená mít nějaké fyzické aktivity, zdravou stravu, dostatek toho spánku, pokud je to jenom trochu možný, protože to vám skutečně pomůže. Brát léky, pokud nějaký musíte brát. Jo, prostě starat se o sebe, jako kdyby zastavit se a říct si, když třeba neuklidím tuhle část domu, můžu místo toho si, já nevím, udělat třeba manikuru, což může být pro vás úplně nemyslitelný. Ale je to skutečně ten krok, že vlastně, když jste neustálém stresu a napětí, tak se nedokážete zastavit. Se takový ten člověk, co musí všechno udělat za všechny, jste úplně jako v tenzi, ale když se zastavíte, sklidníte a uvědomíte si, co skutečně vy chcete, děláte to, tohle všechno pro druhý, nebo aby se nezlobili, nebo aby vás měli rádi, a nebo to chcete skutečně vy. A to je ten první krok té sebepéči a sebelásky, který je tak důležitý k tomu i k tomu třeba tomu, aby se se vrátili zpátky a pašli o sebe pečovat. Protože skutečně uh, jedna žena mi, já myslím, že to je tak 17 let zpátky, řekla, za všechny nemoci a úrazy si můžeš sama. A pro mě to byl tenkrát úplný budíček, že já jsem zodpovědná za to, co se mi děje. Wow, jak je to možný? Jak já můžu za to, že se mi stal úraz, to byla náhoda? Ale čím by jsem to zkoumala, tak jsem si uvědomila, vlastně jak jsem se podvědom... jestli to jsou podvědomí vzorce, které nás do těch situací skutečně vedou a je potřeba je přenastavit. A začalo to tím, že jsem začala skutečně vnímat a milovat své tělo. A skutečně vnímat, co potřebuje a co cítí. A byl to velký shift k tomu, abych se cítila mnohem líp. A vnímám to, že to je důležité i pro vás. Začít vnímat, že vaše tělo je důležitý, sou, důležitá součást vás. A pokud na něho budete kašlat, protože na něho nemáte čas, protože jste v tenzi, protože jste na, na obrovském stresu, tak se to vlastně bude všechno zhoršovat. No samozřejmě je důležitý, abyste měli podporu blízkých přátel nebo rodiny, pokud je to jenom trochu možný, nebo můžete i se přijat do naší podporné komunity čím můry narcistů, kde zase je tam, jsou tam lidé, který, který, podporujeme, který se podporují navzájem v tom, co prožívají je důležité, abyste chodili pravidelně k lékaři, ne, že na to nemáte čas, nebo a to, a to je dobrý, prostě snižovali to, co je skutečně pro vás důležitý a skutečně jste se naučili vnímat a starat o sebe a používat třeba nějaký mindfulness techniky, protože vy jste důležití a jste důležitý už teď a tady. Vaše zdraví nepočká. Takže je důležité si zvědomit, já si můžu skutečně postarat o mé fyzické a psychické zdraví. Ano, může to být nějaký úsilí, nějaká cesta, ale už nepotřebuji být obětí všeho, co se mi v životě děje. Předto se nikam nedostanu. Tam můžu zůstat jenom pouze v tom módu přežití. Přežívat a nějak to vydržet. Ale to vám bude opravdu čím dál hůř, protože tady máte v dnešní době možnost skutečně žít a užívat si váš život. Ale bude to. Ale by to potřeba, abyste se stali tvůrci vašeho života, abyste si převzali zodpovědnost za to, co můžete. Ano, samozřejmě, třeba když jste dlouhodobě terorizováni, tak skutečně většinou ten násilník nebo ten zlej má na tom větší podíl, že vám je špatně. Ale když si podíváte, jaká je tam vaše zodpovědnost, kdyby to mělo být 1%, tak už je to první krůček k tomu, abyste se z toho začali dostávat. Proto je důležité třeba i se vzdělávat o narcismu, o, o toxických stazích, abyste viděli, v čem se nacházíte, čím si procházíte, protože tendence mnoha hodných lidí, co v těchto stazích jsou, je vlastně ignorace toho, co se vám děje, omlouvání chování druhého, snižování toho, co se vám děje, snižování dopadu, který si myslíte, že to na vás má, ignorování vašich fyzických a psychických projevů a vlastně spousta lidí to nechá dojít až do nemocnice nebo na psychiatrii. A to je potřeba zastavit. Skutečně, teď už teď jste důležitý. Takže je důležité, abyste se podívali na sebe že a vnímali to, že jste důležití a zasloužíte si lepší život, zasloužíte si pomoc, zasloužíte si vytvářet váš život podle vašich pravidel, podle toho, co vy chcete žít. A buďte trpěliví sami za sebou. Možná teďka nevidíte cestu ven. Ale jenom to, že už začínáte sbírat první informace, je ten první malý krůček. Takže hlavně buďte trpěliví, nebuďte, nebuďte na sebe oškliví, nevytvářejte ještě vy na sebe tlak. V téhle fázi je potřeba být k sobě laskavý. A není to, ale laskavost neznamená to, že to budu ignorovat a že to nechám být. Laskavost znamená laskavá slova, slova sama k sobě, místo toho, že se třeba i vy sami už ponižujete na základě toho, jak vám druhý neustále něco vytýká. Takže věřte v sami sebe, je možné se z toho dostat. Určitě je možné najít cestu k vašemu klidu a větší spokojenosti. Jenom ta cesta někdy je možná delší, než si dokážete představit. A proto jsme tady pro vás. Takže kdybyste cokoliv potřebovali na, našich, na našem webu Evoluce z toho máte spoustu podpůrných článků, máte možnost se tam dostat i do komunity, po případě si objednat konzultaci. A moc se opatrujte.